Milí přátelé lesu a kapradí, já vás zdravím z Jizerek. Jsem teď večer, de facto po západu slunce, na jednom kopci kousek od mníšku a možná, že slyšíte v tomhle videu nějaké zvuky. Není to pes. Slyšíte? Nevím, jestli to bude slyšet. Každopádně je to vysoká, je to zřejmě samec. A my už bychom tady správně neměli být, protože je kolem 6. hodiny. Zvěř, já už teda jdu k autu, už tady nebudu zaclánět. Zvěř v tuhle dobu se chce napást ještě v klidu, už by vlastně de facto neměla být rušena. Dřív to taky bylo, mě říkali tady pamětníci, že dřív prostě hajný byl respektovaný. Hajný řekl, po pátý nechci nikoho vidět v lese, už ani vůbec ne s pilou, nebo prostě s nějakou takovouhle věcí, co dělá rámus. A lidi to dodržovali a bylo to právě i kvůli tomu, aby ta zvěř měla klid. Dneska víte, jak to je, lidi běhají po lese s čelovkama, de facto v kteroukoliv noční dobu se dá říct. Já si myslím, že to není dobře, protože oni se asi nevědomují, že běhají někomu v obyváku. A nám by se to taky nelíbilo, kdyby nám tam někdo takhle běhal. Ale když natáčím tohle video je hlavně proto, protože vás chci pozvat na první letošní vycházku komentovanou exkurzi, která bude 10. května v sobotu. Už se na to moc těším, protože v květnu už určitě budou lístečky, ty nejkrásnější bukové zelené lístečky, kterými říkáme takové jizerských salátek, protože oni jsou opravdu takové křehonké, jemňonké, jako ten salát hlávkový. Takže podívejte se na web Jizerky jinak, podívejte se na nabídku tras. Na každou trasu bereme maximálně 15 lidí, právě kvůli tomu, aby jsme té přírodě zase tak moc nerušili. Tras bude asi maximálně 10 za tenhle rok, takže kdo dřív přijde, ten dřív půjde. A já se budu těšit na setkání, aby jsme mohli zažít spolu Jizerky jinak. Tak krásný víkend a určitě ještě sledujte kanál, protože těch pozvánek já natočím víc, jistě v konkrétních míst. Tak krásný víkend a nashledanou.